sedu, Antonína. Vítaj, bratře, vítaj, všechno dobré, Frej, všechno dobré. Taky. Až se daří. Tak pane dirigente, je to velice příjemné, když vás tak lidi, posluchači, zdraví, mělo to veliký úspěch. Jsem dlouho neslyšel takový aplaus. Tak co se stalo po tom roku, jak jsme se dlouho neviděli, prakticky od toho posledního koncertu, to bylo také v tuto dobu, ano, že? Ano, ano. Takže Carmina Vocum a Komorní orchestr města Kyjova. Tak já si myslím, že se naštěstí nestalo nic. Že je vše přistaneme a že neustále pevné shodě fungujeme nadále, což je na tomto nejlepší. 40 lidí ve sboru, 25 lidí v orchestru, že už jsme téměř jako deep purple, když se někam přesouváme, to už je na kamion pomalu. A mladí chodí také zpívat? Máte tam nějaký přirůstek malých zpěváků? Všichni, že to byli i malí zpěváci začínající ze školy. A to je právě ono, oni ty zkušenosti někde musí nazbírat. A toto je ta první příležitost, kde se můžou prezentovat a kde můžou ukazovat, co umí, aby ze sebe zetřásly takové ty jisté obavy, že mohli někde vystupovat. Mnozí jsou mými žáky a z menších herostly větší, na konci jsou z nich i solisté. A tak se to nějak představuju, že by to tak mělo být. To jsem právě chtěl říct, že tady byli noví solisté. Ale byla ta Šalšová, byla tady jedna Šalšová, ale potom ano, ještě ta druhá, ta šikovná zpěvačka solistka. Vlastnice, to je taková asi rodinná záležitost, ten talent se tam na ně nějak vyřádil, mám ten pocit. Takže když ne jedna, tak druhá zcela jistě. A Robin Červinek, to je můj žák bývalý, takže vlastně taky domácí, akorát Lukáš Hacek je teda posluchač Janáčkovy akademie muzických umění v Brně. Je to, dalo by se říct, jediný profesionál mezi nimi. Končí vystupování tady tímto výstupem vánočním, budete ještě připravovat nějaké další koncerty? Jak to je poslední koncert z doby vánoční. Kdybych se podíval do svého kalendáře, tak už jsem s hrůzou zjistil, že nás čeká za chvilku, to je v květnu, ten čas běží nesmírně rychle, velký koncert v Brně, v Bazilice, na Starém Brně. Potom nás bude čekat pravděpodobně velký koncert v Kyjově v rámci kyjovských letních slavností a výročí města Kyjova. No a potom nás čeká s velkou pravděpodobností ještě větší monstrózní koncert v katedrále svatého Petra a Pavla v Brně na podzim. Mm-hmm. Ještě samozřejmě také důležitá věc, jak je to ze sponzorstvím, pane dirigente. Tento koncert sponzorovala teplárna, akciová společnost, za což jim samozřejmě moc děkuji, a město Kyjov rovněž chci poděkovat. Potom jsou to samozřejmě posluchači, kteří přispěli vstupným dobrovolným a my to řešíme i takto, že prostě hrajeme na koncertech od za peníze a ty potom zase musíme třeba utratit za muzikanty, které jsme si sem museli pozvat, protože mnohé z nich tady nemáme, tak máme tu slečnu, která hraje na violončelo, přijela z Prahy pro změnu, že musí dostat něco na cestu, něco za hraní. Ale jsem rád, že to tady máme, takovéto vazby mezi námi kamarády, že jsou schopní, ochotní přijet a že se s námi rádi pohrají takto. Tak zatím děkuju. Já taky.